Takže posíláme pozdrav z nějakýho kamene. Šezingerova kamene. Máme tady krásnou vyhlídku na řeku, ale ohromný vítr nám tady fouká, ještě vám ukážu řeku taky tady. Tak. Seisfieldu vprej. Tak, tamhle někde za tím rohem jsme dneska v noci spali. Takže tam se podívejte, je to hezké. No a protože hrozně fouká, hrozně jsme se do kopce spotili, tak se napijeme vody a jdeme dál. Tady už ne... Protože jsme se předtím spletli, tak posíláme pozdrav nyní od... Šlen Sinzingerova kamena. Seisfieldova kamena, já jsem to nepřečetl zrcadlově obráceně. Ale jdeme se udělat, jaký tady vlastně máme výhled, že by měl být logicky lepší, když je tady lepší vyhlídka označena. Tak. Takže nyní jdeme po prosté lanové lávce, která se s náma lehce houpá. A asi se tady vyfotíme s mazlíkem. A pak půjdeme dál tamhle na jiný most a tam se zase natočíme. Takže zdá se, že jsme po dlouhém hledání našli vcelku ideální tábořiště. Našli jsme už druhé, první jsme po chvilce přesunuli. Našli jsme toto krásné tábořiště. Moje drahá polovička už tam staví stán, že jo, když to člověk umí dobře zařídit, tak nemusí nic dělat. Já jsem tady udělal drobnou obhlídku okolí a objevil jsem obrovskou liščí noru, uvidíte ji na fotkách. Takže ozveme se zase potom. Natáčí. Tak, máme tady krásné ráno, sluníčko svítí, doufám, že to trochu vidět, moc ne. Jsme připraveni téměř vyrazit, koukneme se kam. Musíme ukázat, kde jsme. Tak kde jsme? Tady zhruba. Čekaj, leskne se mi to. Tak. Tady? Tak. Aha. Půjdeme. Po červený, až na Vranov. No, a tam snad možná dojdem, i když není to úplně tak jasný. Takhle jsme si hezky zbalili krosničky po ránu. A tady nám stal stan. A takhle tady po nás zůstal suchý flek. Tak jo, tak nám držte palce. Tak jsme si uvařili oběd. Narvali jsme si panděra a odpočíváme kousek před Vranovem na takovým plácku. Rozbili jsme si tady tábor, stínám borovice a je pohoda, pohodička.